Čau. Tady je Růža a já vás vítám u tady tohohle videa. Tady to je taková speciální vánoční rozbalovačka. Takže se podíváme, co jsme dostali. Ze začátku to musí být něco, aby jsme si ty Vánoce pořádně užili. Už mě bude bolet hlava. Máme tu sadu na hladu. Proč to dělám, když jsem bohlený? No vidíte, tady ty rukavice se můžou používat i na dotykové telefony. Vymknu to. Takže pohodička, můžete s tím ovládat i dotykový telefon, což s normálníma rukavicema nemůžete. Wow! Dostal jsem nějaký voňavky a kolínskou, protože prý strašně smrdím. No, něco na tom bude. Tahle mikina, tady je taky vánoční dáreček. Tady dostal jsem něco od Coca-Coly. Já viděl, že jsem to přijel. Jo. Je prázdné. Asi stavatěrka. No, co se docela pro mě hodí. K tomu máme dutinky a jeden tabáček. No, takže tady to je taky docela dobrý. Co mi bude sladce spínkat. No, mi připomíná, že bych rovnou mohl. Dobro.